V neděli 11. července 2021 se v parku za kulturním domem Radost krátce po obědě sešly děti v doprovodu rodičů se slavným klaunem Hopsalínem. Ten baví děti i dospělé už téměř 30 let. Byť nebylo úplně nejlépe, občas i pár kapek spadlo, návštěvníků bylo věru dost. Hopsalín jako první v řadě celkem 9 prázdninových pohádek pro děti tentokrát s nimi cestoval džunglí. Dohromady si zaspívali, zatancovali a poznali celou řadu zvířat, třeba i slony. V červenci čekají děti ještě 2 pohádková odpoledne, v neděli 18. s Pavlem Novákem a 25. to bude Ferda Mravenec v Cizích službách. Podání herců divadla Sem tam for ze Slavičína. V srpnu to pak budou 4 představení. Hned prvního loutkové divadlo Kašpárku Svět z Opavy vystoupí s pohádkou, jak udělal Kašpárek čáru přes čarodějovy čáry. Za týden 8. to bude námořnická pohádka v podání divadla Tetky Hechtařiny. 15. dětská etiketa s Hopsalínem. A posledním představením bude 22. srpna trampská pohádka s Míškou Klárkou a Veverkou Terkou. S níž se představí divadelko Ententíky z Rychvaldu. Všechna představení připravilo Městské kulturní středisko. Vstup je volný a začíná se v parku za kulturním domem Radost vždy ve 14 hodin.